Dobrý večer, milí přátelé. Myslím, že už jsme všichni pohromadě a můžeme... A nám ještě chybí. No, prosím. To je profesor Vondruška. Ten nám tu ještě chyběl. A můžeme tedy zahájit náš osvětový večer, který bude tentokrát plně věnován hudební tvorbě Járy Cimrmana. Nejlepší, myslím, bude, když začneme citátem ze vzpomínkové knihy vídeňského herce Klause Vogla z knihy nazvané Stránky vyrvané osudu. Prosím kolegu Smoljaka. Klaus Vogel, Stránky vyrvané osudu. Ježišme. Když vídeňská operetní scéna Teatr an der Wien oprašovala po divadelních prázdninách svůj repertoár, tu o jedné odpolední zkoušce přistoupila k dirigentu Schmelingovi herečka Marlén Jelinková s prosbou, zda by se mohl podívat na její děcko. Dirigent vyšel s herečkou na zadní dvorek, kde mezi poskládanými kulisami seděl v kočárku asi půlroční chlapeček. Krásné dítě, řekl dirigent Schmeling. Avšak Marlén Jelinková přiložila prst k ústům a řekla: poslouchejte. Tu teprve si dirigent všiml, že dítě má v ručičce klacík, kterým ťuká do zrezivělých blatníků kočárku. Upoutáno na kožených řemíncích, vyklánilo se z kočárku tak, aby mohlo rozeznít hned levý přední, hned pravý zadní blatníček. Někdy zazvonilo také o spirálu péra. Neuvěřitelné, vydechl po chvíli dirigent Schmeling. To dítě hraje melodii. Nebylo pochyb, chlapec, sotva odrostlý matčinu prsu, hrál nápěv staré rakouské písně Žebráci z Vídně žijí tak bídně. O ním dítětem byl Jára Cimrman. Děkuji. Taková maličkost, přátelé. Ptal jsem se u šatny několika z vás, namátkou, co jim vůbec jméno Cimrman říká, abychom věděli, jestli ta naše práce 36 letá měla vůbec smysl. No, myslím, že měla. Tak jeden divák odpověděl, že Cimrman byl český dramatik vídeňského původu. Druhý ho považoval za vynálezce, třetí za průkopníka aviatiky, tvrdil dokonce, to jsme sami nevěděli, že prý Cimrman na avionu vlastní konstrukce přeletěl i Žižkov. Nejprve prý udělal nad Žižkovem kruh a pak nad ním udělal kříž. A čtvrtý divák, ten ho považoval za filozofa. No tak všichni měli pravdu. Ono se v Cimrmanově případě skutečně dost těžko střelí vedle. Není snad oboru, do kterého by plodně nezasáhl. Položme si však takovouhle otázku. Zná světová veřejnost, a nebuďme neskromní, zná evropská veřejnost a buďme ještě skromnější, zná česká veřejnost. A jdeme ještě dál. Zná třeba Cimrmanova Praha. Cimrmanova, nebo třeba Žižkov, že? Nebo vy v tomto sále, a buďme úplně skromní, znáte třeba vy dva nějaké Cimrmanovo hudební dílo? Asi ne, že ne? No, tady musíme vzít část viny i na sebe, poněvadž my jsme o jeho vkladu do pokladnice hudby vážné hovořili dosti sporadicky. Dnešním představením chceme tento dluh splatit tady na Trojce. Cimrmanův hudební talent se projevil, jak o tom svědčí ona příhoda. Promiňte, že vás trošku nezlobte se. Já totiž jsem si teď uvědomil, že bychom možná měli divákům prozradit, proč jsem oblečen jinak než ostatní pánové. Když myslíte, tak to řekněte. No. No, jiný oblek mám proto, že v druhé půli večera budu dirigovat operu. C-
Cimrmanův hudební talent se projevil, jak o tom svědčí ona příhoda s kočárkem, již v raném dětství. Je škoda, že matka považovala chlapcovo výrazné hudební nadání jen za jakousi, řekl bychom, roztomilost, kterou nijak nerozvíjela. O tom, jak silný to byl talent, svědčí skutečnost, že dítě ponecháno samo sobě ukájelo svůj hudební put na předmětech, které mělo kolem sebe v domácnosti, jako jsou skleničky, hrnky, káva, limonáda také. Co? Aha, já bych si, jestli dovolíte, vzal tohleto. Děkuju. Prostě maličký Cimrman, ano, děkuju, hrál na všechno, co jen trochu... Co tady se... 50. No, potom vám to dám. Cimrman hrál prostě na všechno jako malý chlapec, co v domácnosti, jděte pryč, co v domácnosti jen trochu znělo. Nevadí, že přednáším? To vám nevadí? Tak promiňte. Jestli já budu mít něco menší, mám 200. Tamhle je. Nezlobte se. Tak mi to dáte potom. Potom se vyrovnáme, ano? Potom. Tak, děkuji, už je to. Prostě, omlouvám se. Toto dítě přišlo už ve svých 5 letech na vlastní, velice originální způsob grafického záznamu hudby. Ale tady už bych raději předal... Prosím. Já teď jsem si uvědomil, že jsem to prvé asi neřekl dost jasně. No, mně to taky přišlo takový. Já vím, že jakožto dirigent operního představení bych měl mít na sobě večerní úbor, to je frak. Ale ten nemám proto, že chci dodržet Cimrmanovou zásadu, že dirigent představení má být vždy oblečen podle toho, v které době se odehrává děj na jevišti. Ještě já v druhé půlce budu dirigovat operu Úspěch českého inženýra v Indii, která se odehrává v tropech, a to odpoledne. Volil jsem tento odpolední oblek, tedy žaket. Žaket, no. No, tak já myslím, že už je nám to všem s tím oblečením pana dirigenta jasné a že už se k tomu nebudeme, nedej bože, vracet. Teď bych tedy rád předal slovo doktoru Janu Hrabětovi. Vážení přátelé, Cimrmanův grafický záznam hudby je průkazným svědectvím chlapcova nevšedního hudebního založení. Geneze tohoto systému je prostá. Předmětu, na které... Geneze tohoto systému je prostá. K předmětu, na které dítě hrálo, patřily i různé sklenice. Malý Cimrman záhy postřehl, že výška tónu závisí jak na tvaru a velikosti sklenice, tak na množství tekutiny. Záhy dosáhl takové dokonalosti... Promiňte, pane kolego, víte, co mě teď napadlo? Že bychom mohli využít toho, že nám tady přinesli na stůl skleničky a že bychom si to na nich mohli ukázat názorně. Že? A zajímavé je, že není třeba do skleniček ťukat. Stačí k tomu pouhý prst. Kdybyste byli chvilku ticho, já bych se to na nich pokusil předvést. Tak, prst je třeba trochu navlhčit, že? A pak stačí malé pohyby. No, já nevím. Já myslím, že diváci si to dovedou představit. Když je ta sklenička zakroušená... Teď je to mě uklo, slyšel jste trošku. To se nezdržujte, pane kluku, jen vypsat. Na který jim malý Cimrman? Malý Cimrman dosáhl záhy takové dokonalosti, že mu stačil pouhý pohled na sklenku, aby věděl, jakým tónem zazní. Mohl si tedy sednout ke stolu a kreslit melodie přímo na čtvrtku papíru. Zde vidíte skleničkový záznam skladby, kterou 5letý Cimrman složil k narozeninám své vlastní sestry Luzi. My si teď můžeme zahrát i zaspívat.
nechoď domů opilá, sestřičko má rozmilá. Po víně narazíš vždy do skříně. Povězme si nyní, jak je možné, že se Cimrman nestal virtuózem. Cimrman neměl totiž to štěstí jako například Mozart, kterého do klavírní hry zasvětil otec, sám výborný muzikant. Je, promiňte, Cimrman, pane, nezlobte se, já už ale posledně, když jste mluvil o tomto tématu, jsem si všiml, že by v posluchačích mohl vzniknout mylný dojem, že Cimrman jako dítě byl pouze zázračným fenoménem hudebním. Že? Ne. To bychom se zase dostali do úplně opačného extrému. Ano. Je pravdou, že Cimrmanův talent se vyvíjel od samého začátku opravdu všestranně. Tak on například již v 10 letech napsal báseň. Já tu báseň náhodou umím z paměti, tak vám bych si ji dovolil předvést. Jo, je taková rázná. Ano. A jmenuje se Krejčovský syne. Tak. Jsem synem Krejčího, co může být lepšího. Když potřebuji kalhoty, ušije mi kalhoty. Když potřebuji vestu, ušije mi vestu. Takový synek z hospody má zase jiné výhody. Chce-li však mít i kabát nový, musí přijít k tatínkovi. Ano. Tak. Děkuji, děkuji. Tak já tedy myslím, Cimrmanův otec. Já myslím, že ta báseň stojí aspoň za kratičký rozbor, že? Tak. Synek si váží práce svého otce a projevuje svou radost nad tím, že se narodilo právě v rodině Krejčovské. A důvody této radosti nejsou nijak mlhavé, ale zcela konkrétní. Tatínek umí ušít kabát i vestu. Tedy úcta k práci a vědom její společenské důležitosti. I bohatý synek Hostinského musí přijít k tatínkovi, protože že jeho otec není z toho kabát vyrobit. Tedy 10letý autor již ví, co je dělba práce. Ano, že? Ano, ale já myslím, že jsme trochu přetrhli nit referátu doktora Hraběty. Ano, to jo, to samozřejmě. Tak tedy Cimrmanův otec, na rozdíl anebo otec. Ten rýmový aparát básně, no, že? Ten je také báječný. Pozoruhodný, jistě, no, ale musíme dodržovat to plánované pořadí přednášek. Na vás se dostane. Nezlobíte se na mě. Ne, naopak, já jsem rád. No tak. Tak tedy Cimrmanův otec, na rozdíl od otce Mozartova, měl k hudbě vysloveně záporný vztah. Malý Cimrman neslyšel nikdy z tatínkovy dílny zpěv. Nevzpomíná si ani, že by si otec někdy jen tak broukal. A muzikální živnostník se přece dal jednoho dne manželkou pohnout k tomu, aby zakoupil dítěti ve Schlesingerově větešnictví za poloviční cenu 3/4 housle a dopřál mu vyučování u vídeňského Čecha Vojtěcha Jedličky. Jedlička, houslista promenádního orchestru, dal si totiž u Leopolda Cimrmana šít svatební oblek. Jeho finanční možnosti nebyly valné a souhlasil tedy s nabídkou, že dá od ušití několik hodin houslové hry mistrovu synkovi. Oblek ho přišel na 9 lekcí. Domníval se jistě, že za tu dobu naučí malého Cimrmana na nejvýše smykům po prázdných strunách. Žáky však brzy vyvedl z omylu. Již ve 2. lekci nebylo na prázdných strunách co procvičovat a Jedlička musel chtě nechtě přikročit k prstokladu. Po několika pokusech Cimrman lehce zvládl staccato i detaché a intuitivně tíhl k dvojhmatům. V 6. lekci tlačil už učitele do 2. polohy, kde se Jedlička sám pohyboval velmi nejistě. Svatební šaty byly dohotoveny k předposlední lekci. Jedlička s nimi nebyl příliš spokojen, nicméně slíbil, že i hned po svatbě udělí žákovi poslední hodinu. Nikdo netušil, přátelé, potom, co dítě tak lehce zvládlo předchozích 8 lekcí, že 9. bude osudová. Došlo totiž k nečekané události. Nevěsta se v předvečer sňatku rozhodla, že si Jedličku nevezme. Marně se jí vyptávali po důvodech. Vždycky jen zrudla a zavřela se do komory, odkud volala: visí, visí.
Jedlička nakonec usoudil, že jeho neštěstí způsobil špatně ušitý svatební oblek, který na něm visel. Ať tak či tak, Jedlička se rozhodl, že se Krejčímu pomstí. Kdyby byl od ušití obleku zaplatil, jistě by požadoval zpátky peníze. Tak to si však řekl, že dostane zpět vše, co vložil do svého žáka. Jára Cimrman líčí poslední hodinu u učitele Jedličky takto. Jednoho pošmourného podzimního dne studoval jsem se svým orchestrem symfonii. On si vzal jinou knihu. Nyní umíš hrát jako obstojný amatér, řekl mi učitel. Chceš-li být však virtuózem, a to ty jistě chceš, musíš vše, co si dosud hrál smyčcem před kobylkou, hrát ti za kobylkou. Přeji ti mnoho zdaru. Já důvěřuje každému jeho slovu, jsem za odcházejícím učitelem dojatě volal. Děkuji mnohokrát, pane učiteli. A sotva Jedličkovy kroky dozněly, zkusil jsem první tahy po způsobu virtuózů. Bylo to žalostné. Vše, co jsem se dosud naučil, to vše náhle nebylo k ničemu. Struny vydávaly pištivé tóny, na něž práce levé ruky neměla nejmenšího vlivu. Jiné dítě by jistě mrštil housličkami o podlahu a snad by je i rozdupalo. Já však byl houževnatý. Celá léta jsem vytrvale naslouchal skřípotu svého nástroje, nedbaje nadávek, kterými mě častoval můj nehudební otec. Tolik tedy svědectví samotného Cimrmana. Semeno zasete bezcitným učitelem Jedličkou, tímto houslistou třetího nálevu, připravilo svět od druhého českého Kubelíka. Jeho lest prohlédl Cimrman až ve svých 25 letech, kdy jako asistent katedry fyziky na univerzitě v Heidelbergu pochopil, že kobylka rozděluje strunu na dvě vzájemně nezávislá pružná prostředí. Začínat však dráhu houslového virtuóza na to již bylo pozdě. A tak po sobě v říši hudby zanechal Cimrman jenom stopy na poli kompozice, hudební výuky a teorie. Děkuji za pozornost. A tím přicházíme k dalšímu zajímavému tématu, k Cimrmanově tvorbě symfonické. V roce 1892 seznámil se Jára Cimrman velmi nečekaně s kovářem Wolfgangem Jirsou. A hned, jak ho před kovárnou v kožené zástěře spatřil, věděl, že se nedá nic dělat, že o něm bude muset napsat programní symfonii. My si tuto skladbu popíšeme a pan profesor Vondruška bude tak laskav a přehraje nám ty nejzajímavější hudební motivy. Tak, skladba Kovář Jirsa je trojvětá. Otevírá ji majestátní téma ohně. Kovárna je malé sešlé stavení s kamennou podezdívkou. Ta je vyjádřena durovými akordy žestových nástrojů. Ano, jenomže v žestích to je. Kovárna má vysoký cihlový komín. Ten hraje fagot. Dřevník je vzdálen od kovárny 20 kroků. Ještě dva. Já jsem to teda počítal. No. Ano. Kolem toho dřevníku se vine pěšina do vsi, vzdálená asi 1,5 kilometru. Nemáme časový prostor. Časový prostor. Tak ano. Z časových důvodů vypustíme. Široko daleko kolem kovárny není vůbec žádný les. Tady se veškerá dřeva v orchestru na 16 taktů odmlčí. Ale kovář dříví potřebuje.
získává ho od souseda kukačky. No. A někdy také od souseda vymra. A zajímavé je, že oba sousedé, tedy jak kukačka, tak vymr, mu to dříví přivezou vždycky v pondělí. Tak pozor, to je úterý. Jo, to je úterý. Ano. No a celé téma je potom ukončeno mohutnou patetickou kódou. No, ono to potom v orchestru vyzní jinak. Druhá věta je lahodným zpěvným popisem kovářovy rodiny. Je to především starší syn Jakub, který dlí v kovárně vlastně jen o nedělích, neboť bydlí v okresním městě, kde studuje na gymnáziu ve druhém ročníku. Sekunda. Ano, do sekundy chodí, ano. Učí se dobře, jen v počtech trochu pokulhává. To byl asi reparát. Mladší synek Hans, ten se bude od příštího podzimu pravděpodobně učit klempířem. Soudíme tak z toho, že celého Hanse hrají výhradně plechy. Tklivé andante, flétna, ho zastihuje na malinách. Hoboj. Kovářova žena Betty, drobná světlovláska, čeká další dítě. Buben. Dědeček s babičkou tráví většinu času na hřbitově. Babička však někdy o půlnoci rodinu krátce navštěvuje. Třetí věta symfonické básně Kovář Jirsa, ta je pozoruhodná tím, že se nedochovala. O jejím osudu existují dvě dosti rozporné verze. Tak norský badatel Skansen ve své knize Kam se poděla třetí věta soudí, že prý Kovář Jirsa je dvouvětý a že třetí větu vůbec nemá. No tak to je velice primitivní řešení. Naproti tomu náš český hudební znalec doktor Emil Frey, správce zámku Březnice, nás upozornil na dopis, který Cimrman za svého plodného březnického pobytu dostal od skladatele Zdeňka Fibicha. Váš Kovář Jirsa, píše Fibich, mě docela upoutal. Je to svěží, dovedně napsaná věc. Až na třetí větu, která je vysloveně špatná. Proto vám ji ani neposílám zpět. Tak, vy asi tušíte, k čemu tady došlo. Doktor Frey nás upozornil, že tento dopis byl psán roku 1894, což je shodou okolností rok, kdy Zdeněk Fibich, tvořící jako skladatel, jak známo, velice zdlouhavě, stěžka, namáhavě a možná, že by se dalo... I pomalu, ne? Ano, ano, i pomalu. Uvádí z ničeho nic hned dvě nová díla rychle po sobě, což se mu nikdy předtím nepodařilo, ani potom. A to operu Bouři a Selánku v podvečer. Doktor Frey se domnívá, že ta ztracená třetí věta Cimrmanovy skladby je buď předehrou Bouři, a nebo ji Fibich použil jako druhé téma zmíněné Selanky, totiž jako melodii známou pod názvem Poem. Znáte asi z krematorií. No, můžeme se na tyhle dvě možnosti podívat. Tak jde-li o předehru k Bouři, pak by to znamenalo, že se kovář Jirsa během třetí věty z kovárny vystěhoval. Ano, ano, tam byl typický špeditér motiv. Jde-li o poem, pak Jirsa kovárnu naopak rozšířil přístavbou nového hospodářského křídla. Hospodářské křídlo. A původní dřevěné části nahradil zděnými.
Tak tolik tedy k programní symfonii Kovář Jirsa. Další kapitolu, já vím, pane předsedo, máte žaket, já vím. Další žaket, já jsem jenom vám chtěl říct, pane předsedo, že jestli by nebylo vhodné na tomhle místě oživit program nějakou anekdotou, co byste tomu říkal? Anekdotou? No. Tak já mám anekdoty rád, ale tenhle pořad je koncipován úplně jinak. Ne, ale ona je náhodou k věci. Je aspoň krátká. No tak krátká není. Tak to se nedotkne. Ale já se ji pokusím zkrátit. Tak to bylo takhle. Cimrman si jednou vyšel na odpolední vycházku. Na krátkou odpolední vycházku. A co čert nechtěl? V kamenitém terénu Jizerských hor se mu náhle ulomil železný bodec jeho vycházkové hole. Jeho krátké vycházkové hole. Už to radši neskracujte. Cimrman zašel do blízké kovárny a požádal kováře o spravení. Kovář, aby to právě tenhle ten váš kovář Jirsa, víte? No to je přímo o Jirsovi. No jistě. No to jste měl říct, no, tak to ten jste Jirsa nemyslel se zkracovat vůbec. Ten Jirsa se na hůl podíval a potom řekl větu, kterou si Cimrman pro její úžasnou vtipnost. Asi nerozuměli. Pro její úžasnou vtipnost. Zapsal okamžitě do svého poznámkového sešitku. To jsou jenom citoslovce smíchu. Kovář Jirsa tehdy řekl, to jste divný chodec, když vám chybí bodec. Rozumíte? Tak, jak mě slyšíte. To jste divný chodec, když vám chybí. No, je to celé, pane profesore? Počkejte, ještě se smiju. No, jestli jste skončil už... Skončil, ale takový příhod mám... Ne. Celé plejády. Já myslím, že pro ilustraci to bylo až. Další kapitolu, tedy... Kapitolu o Cimrmanově činnosti hudebně pedagogické teď otevře kolega Petr Bruckner. Činnosti na hudební škole dostal se Cimrman díky svému přechodnému zaměstnání v inzertní kanceláři firmy Neumann und Altmann. Šlo mimochodem o jeho nejkratší zaměstnanecký poměr vůbec. Trval přesně 40 minut. Cimrman nastoupil do inzertní kanceláře ráno po velikonočních svátcích. Obešel své nové kolegy a s každým se srdečně přivítal. Když mu šéf vysvětlil, jak se třídí dopisy do inzertních rubrik, otevřel Cimrman první obálku. Po přečtení textu jeho zaměstnanecký poměr u firmy Neumann und Altmann skončil. Podaný inzerát hledal zkušeného hudebního pedagoga, který by vedl vyhlášenou Krajbichovou hudební školu poté, co profesor Leo Krajbich zemřel. Cimrman obešel své bývalé kolegy a s každým se srdečně rozloučil. Počáteční nedůvěru, z níž ho paní Krajbichová přijala, Cimrman záhy rozptýlil. Prošel všemi učebnami a přesvědčil jí, že není nástroje, na který by nedovedl zahrát. A když jí během rozhovoru promazal žaluzie, profoukl okarinu a natřel dveře, poznala, že má před sebou člověka, kterého hledala. Cimrman se projevil nejen jako znamenitý hudební pedagog, ale i jako šetrný a prozíravý hospodář. Měl například stáj s vlastním chovem smyčcových žíní. Kromě toho si sám pěstoval i houslové struny. Jednou z prvních investic bylo zakoupení 4 ovcí. G ovce z Bavor, rumunské D ovce, A ovce karpatského chovu a štíhlé gazelí E ovce z turčanského svatého Martina. Mezi majitelkou hudebního ústavu a jejím zaměstnancem vyvinulo se časem něžné pouto. Paní Róza byla Cimrmanovi inspirací k milostným písním, které se svým pojetím odlišují od veškeré tvorby tohoto druhu před Cimrmanem i po něm. Zatímco tradiční milostná píseň milovanou bytost chválí, Cimrmanovi milostné písně milenku kritizují. Jednoho pošmourného podzimního dne... To není pošmourného. Chyba.
Pochválit někoho, říká Cimrman, není žádný kumšt. Horší je, máme-li k partnerovi kritické výhrady. To už málo kdo dokáže povědět tak, aby se milovaná bytost nezhroutila. A zde je právě příležitost pro nás, pro umělce. Milostné písně určené pro paní Rózu nazval Cimrman snad pod vlivem svého oblíbeného autora Jindřicha Šimona Bára pěkně znějícím titulem Pro vdovičku. Uveďme alespoň ty nejzdařilejší. Píseň s názvem Dvojice si můžeme dokonce i zaspívat, protože se nám dochoval hudební part. Dvojice. Dvě páže bílé, jak je to milé, dvě oči modré, i to je dobré, ani dvě uši, krásu neruší, tvých ňáder párek, milenci dá. Dvě tvé brady, to je jiné lépe, když se nepáří. Když se brada k bradě vine, pak se lásce nedaří. Můžu si to tady položit, kdybych si to tady u vás nechal? U dalších písní se bohužel dochoval jen text bez hudebního doprovodu. Krása bez závoje. Když jde má milá po ulici, ať ráno je či poledne, k oknům se hrnou nájemníci. Každý se za ní ohlédne. Muži si mlsně kroutí vousy, volají v duchu. Hahou, hahou. V představě vilné ruce mnou si. Tuhle tak vidět nahou. Kdyby jen věděli, jaká si kostnatá, však by nám přestali bušiti na vrata. A do třetice, já to nechci, vzácný kámen. Vzácný kámen. Vzácný kámen. Proč máš, milá, na svém líčku ochlupenou bradavičku? Je to tvá pyha na kráse, že odstranit ti nedá se? Dám ti k svátku vzácný kámen. S výrůstkem hned bude ámen. Líčko tvé bude bezvadné, bradavka zčerná a odpadne. Jak ty jsi, účinný lápisy. Pověsme si nyní o Cimrmanově hudebně pedagogickém působení na Krajbichově škole ve Vídni. Cimrman si tu vypracoval řadu cenných pedagogických zásad. Tak první zásadou praktické organizace výuky bylo takzvané překrývání hodin. Každý žák byl povinen dostavit se na lekci půl hodiny předem. I to mělo svůj význam. Umožňují tím žákům, aby si před hodinou odpočali. Neměli by ovšem vysloveně zahálet. U mne se nějaká ta práce vždycky najde. Umíjí nádobí, utřou prach, přinesou uhlí, vynesou popel, vycídí boty a očistí kontakty vander postova generátoru. Uvedená zásada měla také vliv na to, v kterou denní dobu žákovi hodinu přidělit. Podle Cimrmana bylo by jistě chybou zvát žáka zručného v mytí nádobí jindy než po obědě. Žáci topiči chodili brzy ráno, po nich utěrači prachu a k večeru popeláři. Promiňte, pane kolego. Čističi kontaktu vanderpostova... Jo, dokončete větu. Čističi kontaktu vanderpostova generátoru mohli přijít kdykoliv a byli tedy pohyblivou jednotkou rozvrhu. No, promiňte, že jsem vám teď skočil do řeči. Já totiž tady tak poslouchám pečlivě ten váš výklad o tom plzeňském pivu a... Tak jsem si vzpomněl na jednu příhodu, která se vypráví o Cimrmanovi, když zašel ve Vídni do radničního sklípku. Usedl ke stolu
a marně dobrou půl hodinu čekal na obsluhujícího číšníka. A v tom, co čet nechtěl, objevil se ve dveří Karl Winter, a to byl ředitel vídeňské Staatsoper, a mířil si to... Ještě vás přerušu, ale jestli to byl ředitel vídeňské státní opery, no? Tak ten se jmenoval Wingl. Ano. No jo, Wingl. Ano, já tak jsem popletl, no, jo. No. Wingl. Ano, určitě. A usedl ke stolu a už měl před sebou dobře napěněný půl litr. Zimmermann se na něj nejdřív tak smutně podíval a potom zalahol na celý lokál větu. To jste divný chodec. Pozor. Ne, pane. To už bylo. Už vím, no. Já se pořád pletu. Zahláholil na celý lokál větu. Sotva přijde Wingl, už je tady Pingl. Tak to jen tak, abychom se občas také trochu zasmáli. Tak. Zimmermannovi bylo často vytýkáno, že se při vyučovacích hodinách věnoval jiné práci. Jako jsou zkoušky různých motorů, kovářské práce, práce s cirkulární pilou a podobně. I to byla totiž součást jeho pedagogického systému. Zimmermann tak připravoval své žáky na účinkování ve velkých hudebních tělesech, kde se hudebník sám neslyší. Jeho odchovanci získali značný věhlas. Za zmínku tu stojí příhoda, kterou našel pan profesor Smoljak v nedávno vyšlých vzpomínkách dirigenta Drážďanské filharmonie Oskara Umlaufa. Jednoho pošmourného podzimního dne studoval jsem se svým orchestrem Beethovenovu symfonii číslo 2 D-dur. Pozoroval jsem, že se mi jeden flétnista s orchestrem rozchází. S údivem jsem zjistil, že hraje jinou skladbu. Shodou okolností se mu na pult připletla sice také symfonie číslo 2 D-dur, jenže od Johannesa Brahmse. Pozoruhodné bylo, že jí hrál naprosto přesně, aniž ho orchestr sebeméně rušil. Skončili jsme první větu. Beethovenova je poněkud kratší. Teprve za hodnou chvíli dohrál svůj part i flétnista. Všichni nechápavě poslouchali a čekali, co tomu řeknu. Neřekl jsem nic. Pouze jsem flétnistovi podal správný part. Byl to typický představitel Zimmermannovy cirkulárschule. Dále si Zimmermann ve své škole jasně odpověděl i na otázku, zda používat tělesných trestů. Pokušení vztáhnout na žáka ruku, jak známo největší při hodinách houslové hry, kdy učiteli stěžuje sebeovládání smyčec. Zimmermann spočítal, kolik bylo o žáky zlomeno smyčců ve známé Titlbachově hudební škole za jediný rok. 67 houslových a 4 kontrabasové. A tak Zimmermann k učitelům hudby volá. Kolegové, smyčec není bicí nástroj. Sám tuto zásadu důsledně dodržuje a v první roce výuky jeho žáci nedostanou. Dobrý. Sám tuto zásadu důsledně dodržuje a v prvním roce výuky jeho žáci nedostanou smyčec vůbec do ruky. Málo kdo ví, že tuto Zimmermannovu zásadu velice ocenil jeho přítel, senzitivní Petr Iljič Čajkovský. A že věnoval při své druhé návštěvě Vídně žákům prvního ročníku třetí větu své slavné si... Ne, takhle to bude lepší. A že věnoval při své první návštěvě Vídně žákům druhého ročníku třetí větu své slavné čtvrté symfonie F-moll, která, jak jistě víte, je téměř celá psaná v picikátech. To je takový způsob hry na smyčcové nástroje, při kterém se na struny brnká. My si pustíme pro zajímavost úryvek ze zkoušky České filharmonie, při níž došlo k nedorozumění mezi dirigentem a jedním z houslistů, jemuž se picikáto zdálo příliš dlouhé a sáhl po smyčci. Teprve ve druhém roce výuky, kdy žák už hru ovládá natolik,
že ho není třeba být, odemyká Cimrman slavnostně trezor a vydává žákům smyčce. Milí přátelé, v této chvíli měl přistoupit k mikrofonu profesor Vondruška se svým dlouhým referátem, ale jak jste si možná povšimli, byl odvolán k telefonu. Volalo nakladatelství Albatros, jsme mu řekli, protože pro toto nakladatelství on chystá svou vzpomínkovou knížku. Bude se to, myslím, jmenovat Mé druhé dětství. Nic se ovšem neděje, jeho referát pohotově přebere kolega Smoljak. Já bych nechtěl na profesora Vondrušku nasazovat, ale myslím, že jeho nepřítomnost se nám všechno urychlí. Profesor Vondruška chtěl začít tím nákresem, ale my ho tu nemáme. To skočte. Co říci závěrem? O obnovení výroby uvažuje akciová společnost Amaty Kraslice. Není třeba, novinkou. Pane doktore, kdybyste byl tak laskav a mohl vyvěsit tyto dva. Já mám čas, já nejsem vázaný, tam jsem byl, tam to jen tuta, tutu, tutu, tutu a nikdo tam není, takže... Řekl jste halo aspoň? Ne. Škoda. Ale takže mohu klidně pokračovat sám dál. Tak, vážení přátelé, co říci závěrem? V poslední... Počkejte, to bychom nějak to urychlili. To... Jo, tak tady to mám. Tak vážení přátelé, já jsem si na začátek připravil takový náčrt a hned vám položím otázku. Co to je? Patrně nevíte, že? No, já vám to povím. Je to dřevěná kabina nalezená ve Vídni profesorem Fiedlerem. Ten ji nejprve označil za nedobytnou pokladnu, pak za telefonní budku a nakonec za klozet. Abychom zkrátka zabránili vršení dalších nesmyslů, rozjeli jsme se do Vídně. Jakmile jsme v Rakouském poštovním muzeu kabinu spatřili, okamžitě jsme ji dali přivést z poštovního muzea do muzea hudby. My jsme totiž hned věděli, oč se jedná. Přečtěme si přemluvu k prvnímu sešitu Cimrmanovi houslové školy. Prosím, pane kolego. Hra houslová ve svých počátcích je obtížná nejen pro žáka samého, nýbrž i pro jeho okolí. Prostou metodou statistickou jsem zjistil, že rodiče, pěstouni, kteří dali své dítě učit hře houslové, umírají v průměru o 3 léta dříve, než rodiče, pěstouni, kteří dali své děti učit na jiný nástroj. A o 5 let dříve než rodiče, pěstouni, kteří svým dětem hudební vzdělání vůbec neposkytli. Nepříznivé účinky prvních začátečnických smyků na nervový organismus rodičů, pěstounů, dají se však odstranit. Za částku pouhých 20 zlatých lze ode mne obdržeti novinku mnou patentovanou, která nepříznivé účinky hry houslové na okolí zcela odstraní. Jedná se o mou kabinu pro začínající houslisty. Ano, děkuji. Pane doktore Hravěto, kdybyste teď vzal do ruky ukazovátko, velmi nápomocen při mém dalším výkladu. Že byste odhalil tam ten jeden náčrt, ano. Ještě ten černý cancour, že byste někam něco... Tak, výborně. A my si, přátelé, popíšeme toto Cimrmanovo zařízení. Tak, žák vstoupil s nástrojem do kabíny. Dobře. Rodič za ním zavřel dveře a dal pákový uzávěr 3 do polohy zavřeno. Zároveň vypinačem 6A rozsvítil žárovku 6. Žák si dal na pultík 5 noty a mohl cvičit. Stěnami izolovanými pískem a africkou travou 10 neprolnikl ven žádný zvuk.
Ten byl odváděn s vokovodem 9 do světlíku. Ano, tam. Zvukovod sloužil současně jako vzduchovod a chránil žáka před udušením. Síto 2 zabraňovalo vnikání hmyzu do kabiny. Když se chtěl rodič přesvědčit, jak dítě cvičí, vytáhl z trichtýřovitého sluchátka tlumící zátku 8A a přiložil hadičku kontrolního poslechu 8 k uchu 13. Ano. Jestliže se rodič domníval, že dítě lekci z notového sešitu již zvládlo, zhasnul vypinačem 6A světlo 6 a žák musel hrát z paměti. Děkuji, pane doktore. Abyste měli představu, jak Cimrmanův patent fungoval, profesor Smoljak ve Vídeňském muzeu hudby vstoupil do kabiny s houslemi a my jsme si jeho hru natočili na magnetofonový pásek. Poslechněte si nejprve záznam pořízený při dveřích otevřených. Prosím. A nyní tentýž záznam při dveřích zavřených. Prosím. Slyšíte, že těsnění je naprosto dokonalé. Vážení přátelé, co říci závěrem? V současné době... Nic. V současné době uvažuje o obnovení výroby akciová společnost Amaty Kraslice. Novinkou je nejen vylehčení konstrukce polystyrenem, ale i pro optickou kontrolu žáka, takzvané, my to už jenom tak u nás říkáme, vondruškovo kukátko. Cimrmanovi žáci si v posledním ročníku školy troufli i nad útvar tak náročný, jakým je bezesporu opera. On sám nastudoval s absolventy svou vlastní jednoaktovou operu V chaloupky stínu. Je veliká škoda, že se z tohoto úsměvného dílka dochovalo pouze libreto. Hudební složku se nám nepodařilo najít, až na jediný, sice cenný, pravda, ale malý střípek. Totiž za poslední slovo libreta, za slovo ejchuchu, si Cimrman načrtl několik notových linek, myslím, že 5. 5. A do nich vepsal plánovaný závěrečný akord opery. Ano, tenhle ten. To je vše, co se z té hudby dochovalo. I když nebývá zvykem uvádět operu bez hudby, my se domníváme, že kvalita Cimrmanova libreta nás k tomu opravňuje. Čili před přestávkou vyslechněte, prosím, Cimrmanovu jednoaktovou operu V chaloupky stínu. Než kolegové připraví scénu, já přečtu osoby a obsazení. Soused Jíra, hlavní postava celé opery, Pavel Vondruška, bariton. První soused Zdeněk Svěrák, také dost hlavní postava. Bas bariton. Druhý soused Jan Hraběta, bas. Třetí soused Ladislav Smoljak, tenor bufo. A čtvrtý soused Petr Bruckner, soprán. Ha
Ten malý. Hej, hola, sousedé. Hej, hola. Hola, hola, hola. Hej, hola, sousedé. Hej, hola. Hej, hola. Hej, hola. Zdá se, že mě někdo volá. Kdo to může být? Kdo mě tady ruší a nedá mi klid, když jdu domů s nůší? Kdo to může být? Není to snad pěnkavice? Chacha! Chacha! Nebo zvonek ze zvonice? Chacha! Chacha! Raději se rozhlédnu, kolem sebe pohlédnu. Raději se rozhlédne, kolem sebe, kolem sebe, kolem sebe pohlédne. To jsem se lek a zastyděl, že jsem vás hnedle neviděl. Já se tu plahočím, žízní snad zhynu, vy si tu sedíte v chaloupky stínu. V chaloupky stínu, dobře. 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 Nám. Pověz, Jiro, kde jsi byl a jak jsi tam pořídil. Byl jsem ve městě porozhlédnout se po nějaké nevěstě. Hleďme ho! Vyšel jsem hned za rozbřesku. Hleďme ho! Zvolil jsem si mezi polistesku. Hleďme ho! Aj kroky? To vzletěl skřivánek. A zpívá, zpívá, až to v srdci hraje. Hlásej, ptáčku, hlásej. Hlásej, dobrý den. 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 Aj dobrý den. Z trávy raný kvítek stal jitra září políben. Aj políben. Jásej zpíve, jásej skřivánku, pozdrav růže červánku. Jásej zpívej, jásej zpívej. Jásej, jásej. Tož, nevěstu si hledal, povídáš. Pak nám tedy pověz, kde jí máš. Chodil jsem po náměstí, neměl jsem žádné štěstí. Ženských tam bylo jako fůle všel. Tu, co jsem hledal, jsem však nenašel. Jaká by byla dle tvého gusta? Malička, dlouhá, tenká či tlustá? Hledal jsem nevěstu s holou zadnicí, která mi nezhrla chudou světnicí. Pověz, Jiro, na mou duši, proč jsi hledal ženu s nůší? V nůši mám, sousede, deku na přikrytí, abych ji nevedl snahou žití. Ženy se ti zachtělo, Jiro. K čemu? K čemu? Není ti lépe samotnému? Domek by mi vysmíčila. Domek by mi vysmíčila. Domek by mi vysmíčila. Ženuška ta moje milá. Což bys to sám nesvedl? Vysmíči ti. Vysmíči ti. S tím si umím poradit. Zamésti a vinné smetí. Kdo by mi však rodil děti? Pravdu máš. On pravdu má. Pravdu máš. On pravdu má. Pravdu máš. On pravdu má. Děti, jak známo, vznikají, když se dva mají rádi. Smysl pro pořádek však nemají. Vysničený domek ti zase zaneřádí.
Pravdu máš. Já pravdu mám. Rozmysli si, Jíro, rozmysli, na své štěstí dobře pomysli. Ty v domečku máš svatý klid, můžeš chodit do hospody, karty mastit, pivo pít. Rozmysli si, Jíro, rozmysli, na své štěstí dobře pomysli. Ty v domečku rozmysli máš svatý Jíro, klid, rozmysli, můžeš chodit do hospody, karty mastit, pivo pít. Ty v domečku rozmysli, máš svatý klid, rozmysli, můžeš chodit do hospody, Jíro, rozmysli, karty mastit, na své štěstí dobře pomysli. Ty v domečku máš svatý klid, můžeš chodit do hospody, rozmyslím si, chlapci, rozmyslím. Na své štěstí dobře pomyslí. Já v domečku mám svatý klid. Ty v domečku máš svatý klid. Na své štěstí dobře pomyslí. Rozmyslím si, chlapci, rozmyslím. Na své štěstí dobře pomyslí. Já v domečku mám svatý klid. Budu chodit do hospody, karty mastit, pivo pít. Ej, kuku! Vážení přátelé, chvíle, kdy zazní první tóny Cimrmanovy jednoaktové opery Úspěch českého inženýra v Indii, se přiblížila. Děj opery vám vyprávět nebudu. Cimrman soudil, že autor, který není schopen napsat operu tak, aby divák poznal přímo z jeviště, o čem pojednává, a musí si vypomáhat rozdáváním letáků s obsahem, jako to dělají třeba v Národním divadle, že takový autor za mnoho nestojí. Děj Cimrmanovy opery bude každý z vás rozumět. Pokud se ovšem budete chovat ukázněně a ve vlastním zájmu potlačíte projevy nadšení. Nám se totiž často stává, že diváci celou operu protleskají. Jedné skupině se líbí árie plukovníka Kolonela. Jiná je stržena heroickou postavou českého inženýra Vaňka. Jinou uchvátí pěvecký výkon indického plantážníka Krišny. A tak se potlesk přelévá z jednoho kouta sálu do druhého a vlastní dílo v něm zaniká. Což je škoda. Proto jsem se rozhodl, že vám budu udílet pokyny, kdy máte tleskat. Já budu tady na scéně, vždycky pokynu rukou a aspoň v tom už jednou bude pořádek. Také bych nerad, aby došlo zase k jinému extrému, totiž k projevům nenávisti vůči německému inženýru Wagnerovi. Pravda, inženýr Wagner je postava negativní, ale za to jeho představitel kolega Bruckner nemůže. On musí hrát roli tak, aby působil odpudivě, ale jinak v soukromém životě je to člověk nesmírně laskavý, až slušný. No, nech tedy na závěr naší dnešní besedy o Cimrmanově činnosti hudební zazní toto jeho rozsahem malé, ale významem velké operní dílo.
Zadržte toho slona. Přichází plukovník s mapou. Jsem britský guvernér, plukovník, kolonel. Co pak se tady děje? Zde tento Němec prvé si mě chtěl. A teď se právě mrvěje. Das ist doch die erste Phase. Každý podvod přijde draze, každý podvod přijde draze, každý podvod přijde draze. Tak moment, my dear. Když se hádáme, když se perem, poradíme se s guvernérem. Když je zmátek, když je mela, zavolejte kolonela. Plukovník kolonel v bílých šortkách řekne good, řekne well a vše je all right. Plukovník kolonel v bílých šortkách zapálí si pelmel. A vše je all right. Na plantáži slunce práží, z vedra často vzpoura vzniká. Nechcete-li tuto zažít, zavolejte plukovníka. Plukovník kolonel v bílých šortkách řekne good, řekne well a vše je all right. Plukovník kolonel v bílých šortkách zapálí si pelmel a vše je all right. Plukovník kolonel v bílých šortkách řekne good, řekne well a vše je all right. Plukovník kolonel v bílých šortkách zapálí cimbele a vše je all right. A nyní oč tu běží, proč ten člověk tady stojí? Ich bin Ingenieur Wagner und diese Maschine ist Diffuser. A kde je ten cukr? Das ist doch die erste Phase. Povolal jsem ho z
Berlína, vybudoval jsem vlečku a tahle je ho mašina, vyrábí jenom břečku, břečku, břečku. Das ist doch die erste Phase. Eine komplette Zuckerfabrik ist noch nicht fertig. A kde je ten cukr? Das ist doch die erste Phase. Nerozčilujte se, please. Jen kdybyste si líz, to přece není cukr. Tiše, tiše, přátelé, já slyším tóny veselé. Handlko, šáfa, zová, kusíčky nemáš doma. To je česky. Handlko, šáfa, zová, kusíčky nemáš doma. Husi jsou ječmeně. Andulko, vyženě. Kdo to sem spěchá? Kdo to sem míří? Takhle brz chodí čeští inženýři. Přeji vám dobrý den ve spolek, jeste chleb značky od kolek. Jsem český inženýr Váně, od firmy Kolben a Dáně. Tak to je výborné. Rady odborné, je nám třeba rady odborné. Se téma, mohl bych vidět i šéma. Kde pak šéma, to on nemá. Hej, kdybyste na to laskavě mrkl, mělo to vyrábět cukr. Inženýr Wagner, und diese Maschinen, ist die Fusette.
es freut mich sehr, wie geht es, lieber Herr? Das ist nur die erste Phase. Posaďte se, jak je v Praze. Sednu si, jsem znaven chůzí. Co nového v Praze? Kolben a Daněk provedli chůzi. Jsme teď jedna velká fabrika a konkurence nás říká. Tyhle české monopoly na kolena Němce skolí. Zuckerfachmann, mein Chef ist Fabrikant Bachmann, das ist eine seriöse Firma. Pánové, jen tak mezi náma čtyřma, nemám nikterak v úmyslu hanobit pověst německého průmyslu. Já sám mám od Zeisse kukr, chcete-li však dobrý cukr, pošlete hned Němce domů, svěřte práci, víte komu. Pověz, pověz, komu, komu. Ven, ven. Chytré hlavičky, zlaté ručičky, to jsou čeští, to jsou čeští inženýři. Chytré hlavičky, zlaté ručičky, to jsou čeští, to jsou čeští inženýři. České matičky, šroubky, zebíčky, slávu české práce šíří. České matičky, šroubky, zebíčky, slávu české práce šíří. Jdu například Novým Yorkem, lidi padají tam horkem. Mně to nedá žádnou práci zařídit jim ventilaci. Jdu například Reykjavikem, chvět se zimou je tam zvykem. Mně to nedá žádnou práci, stavím kamna nasýpací. Chytré hlavičky, zlaté ručičky, to jsou čeští inženýři. České matičky, šrouky, hřebíčky, slávu české práce šíří.
jdu například Budapeští, malý Maďar matce vřeští, mně to nedá žádnou práci, tu máš kočár pérovací, v kterémkoliv cizím kraji český fortel dobře znají, nám to nedá žádnou práci, my Češi jsme kabrňáci. Chytré hlavičky, my inženýr Wagner, zlaté ručičky, díze mašiny i zdivíze, to jsou čeští inženýři. Já si zdochvěr Stefán, české matičky, šrouky, dřevíčky, slávu české práce žijí. A nekomplete cukrfabriky, snoch nicht fertig. Sebou ty české matičky, české šroubky a dřevíčky, a máte-li sebou ty zlaté ručičky, dejte se do té prácičky. Už aby tady byl ten cukr, už aby tady byl ten cukr. Dosti řečí, stop your talking, brával pindy. Hindukuš. Nevím, proč tak basírujete na tom cukru. Náš modřanský cukrovar vám ho dodá, kolik chcete. A cukr dlouhým transportem netrpí, co však vám dodávat i nemůžeme, protože současný stav chladicích zařízení dostačují tří. To je tohle. Co to je? Ochutnejte. Je to nápoj zvláštní chuti, loknouti mě znovu nutí. Lokněte si, ale pádně, nechte mi tam aspoň nádně. Cítím ve mně krev jak kolotá. Bože, bože, to je dobrota. Co je to za nektar, obrahmo, višno, život? Je to nápoj zvláštní chuti, loknouti mě znovu nutí. Lokněte si, ale pádně, nechte mi tam aspoň návadně, člověče. Cítím ve mně krev jak kolotá. Bože, bože, to je dobrota. Co je to za nektar, obrahmo, višno, šivo? Právě jste pili. Co to bylo, co to bylo? České pivo. Gott mit uns, Pilsner Bier. Es ist Schluss für mich hier. Es ist Schluss für mich hier. Odjedeš hned prvním vlakem. Ich muss mein fünf Pflaumen packen. A
abys Krišno neutrpěl ztrátu. Já malou úpravou tohoto aparátu zvednu tvé životní nivo, budeme vařit ti pivo. Radujte se, Indové, nastávají dny nové. Radujte se, Indové, nastávají dny nové. Pivo dodá síly, Plzeň zdraví dílí. Pivo dodá síly, Plzeň zdraví dílí. V povodí Indu a v Gangu jediný jsem v tomto ránku. Postavíme pivovar, tomu dílu zdar, zdar, zdar. Radujte se, Indové, nastávají dny nové. Radujte se, Indové, nastávají dny nové. Pivo dodá síly, Plzeň zdraví bílí. Pivo dodá síly, Plzeň zdraví bílí. Ještě než spustíme výrobu nektaru, kolik máš přibližně té třtiny hektarů? Vím to přesně, jejich děsně. Vím to přesně, jejich děsně. Budeš teď muset ti nechat třtiny. Z Čech jsem ti přinesl osivo. Jiný. O tom mi vyprávěl starý lord Krečmen. Poslyšte, příteli, není to ječmen. Poslyšte, přátelé, vždyť je to ječmen. Zasiješli těchto zrnek 20. 20. Za měsíc se s pytlem budeš vracet. Za půl roku budou pytlů kopy. Tohle tropí s vegetací tropy. Jediný, budeš nejbohatší sedlák z dědiny. Sotva z tvého piva Indi upijí, zahrnou tě miliony rupií. Ne tak nahlas, raději tence, všude kolem číhá konkurence. Až za hum nalezou mi, slyšíte je chrapouny. Se těžko utají, už to letí po kraji. Indičtí sedláci, vychytralí ptáci. Indičtí sedláci, skákaty, ha ha ha, skákaty, ha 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 ha. Než si to srovnají pod turbanem, cílem mi dávno stanem. Němče, tvá práce nebyla marná, z tohoto kotle bude dobrá varna. Zde dám kotel vystírací, zde dám kotel rmutovací. Než to kotel hladinový, postavíme zcela nový. Trálala,
la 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 la. Jsem byl hrdý, že jsem Britem, nyní však povím vám o svém přání skrytém. Já pevně věřím ve stěhování duší, až padnu zastřelen domorodou kuší. A rov můj až zaroste mechem. Chtěl bych se narodit Čechem. Narodit Čechem. Zavolejte kolegy.